a máme tady několik zajímavých pozvánek na volný čas. Dům dětí a mládeže Kopřivnice, Kulturní dům Kopřivnice a základní školy pořádají pro širokou veřejnost koncert pěveckých sborů a kapel základních škol v Kopřivnici s názvem Vánoční čekání. A to 20. prosince v Kulturním domě od 17 hodin. Na Štědrý den si zajděte pro betlémské světlo, bude k dispozici od 9 do 11 hodin před Kopřivnickým kostelem a Kulturním domem a také u skautského betlému vedle lyžařské chaty na Sjezdovce. V sobotu 25. prosince od 16 hodin ve farním kostele Narození Panny Marie v Příboře se můžete těšit na vánoční koncert. Zazní nejznámější české a světové koledy. Vystoupí sdružení hudebníků Příbor a solisté pod vedením Zdeňka Pukovce. V neděli 26. prosince od 15 hodin v Národním sadu pořádá město Štramberk ve spolupráci s místními hudebními a tanečními soubory tradiční živý betlém. Louskáček Petra Iliče Čajkovského patří již od svého prvního provedení k nejoblíbenějším dětským baletům. V rámci cyklu Umění v kině si můžete Louskáčka užít v provedení souboru Balšoj balet v pondělí 26. prosince v 16:30 v kině Kopřivnice. V neděli 26. od 19 hodin v Kulturním domě v Příboře vystoupí CZ Elvis and Elvis Presley Revival Band se svou vánoční show. V pondělí 27. prosince od 16 hodin ve farním kostele Narození Panny Marie vystoupí pěvecký sbor Schola a solisté. V úterý 28. prosince od 19 hodin v kině v Kulturním domě v Kopřivnici vystoupí matador české hudební scény Luboš Pospíšil se skupinou 5P. Tradiční kopřivnický novoroční ohňostroj bude odpálen v sobotu 1. ledna 2022 v 17 hodin v areálu Tatra Trak.